Ahoj lidi, jsem tady s Crazym. Nějak nejseš slyšet. Co? Že nějak se nebyl slyšet, tak si řekl to čau. Řekni to aspoň znova. Čau. Jo, konečně, tak na co jdeme? Hele, pojď to. Jo, Meka. Budeme mír, jo? Hej, já jsem s někým. Na to, koukni se. Počkej. To je divný. Neměl by si být vedle toho? Jí kokos. Musím být nejrychlejší. Víš, co jsem dostal předtím tam v té mapě? Diamondový meč. Jak to je se sopil? Dělej pohyb! Jo, seš Kde jinde? seš Já tu. jsem s ním být. Jo, jo. Zaspíváme. Ty krása, skákej please, jestli seš tamhle ten. Jo, seš to ty. Ej, jsem naproti tobě. Tady by měla být F. Uj, a to se nekoukejte. Koukej se. Ne, mě to vyhodilo skoro. Jsem to není vnát, ne. Neslyším námitky žádný. 3, 2, 1, teď! Dělej! No, jsem úplně jichtil. Parašek mám. Kde jsi? Tady! Pojď za mnou. Já nemám žádný meč! Já ti hodím, pojď. Dík. Aspoň ten dřevěnej! Já mám parašek. Jdeme tam. Jde tam toho. Musíme ho zabít. Ne. A když bude mít diamondový, tak ho chci po tobě. Kámo. Hej, pojď. Hej, dej mi něco! Neměl nic. Tak mi dej aspoň ten zlatý. Dík. Pojď. Já si jdu tam se koukat. Ale, já našel cestu. Co v ní bylo? A neběhej, jo? Hlavně neběhej. Máme málo. Já mám 5 jídla. Jo, tak se podělíme. Pojď. Já ti hodím. Čestka! Našel jsem Kde jsi? čestku. Chestplate zlatý a tak. A Jdeme k křesadlo. takovému bazénku. Musíme se to jako na chvíli rozdělit, potom se zase sejdem. Já tady je další čestka. Mám jeden Diamond Regeneration. Daj se tady craftit věci. Jo? Akorát když najdeš... Takže už mám zase lepší meč. Já tady probíhám ty stánky, nebo co to je? Tohle si radši taky vezmu. Vybírám si jen potřebné věci. Já mám 2 asce. Síla ohně. Jo. Takže tak když flames mám. Tam Flames. mám stick. Máš stick? Jo. Tady najdu druhý diamond, dal bys mi ten stick. Jo. Já bych ti dal zase meč, který má flame. Mám rybářský prut, takže já bych se mohl přitahovat, ne? Ne, ten mi jak ničemu. A to hned vyhodím. Jde si? Počkej, seš ty ten přede mnou? Jo. Čau. Jo. Mám flame. Dáš mi ten stick? Dík. Ještě to jsem všechno vybral, pojď pryč. Ne, tady byla helma. No, to jsem tam nechal, protože mám stříbrnou. Počkej, ne, já ti dám lepší. Ti dám stříbrnou. Ta je lepší než zlatá. Tady jsem vyhodil rybářský prut, že je trapnej. Dáš mi nějaký jídlo?
Kde jsi? Já jsem... Spoméně mi dochází. Dej mi please sídlo. Já mám málo už. Dej mi please. To chci. Počkej, ty běž na tamto a já si jdu tam, jak je ta čestka. Tady žádná čestka není. Tam vždycky byla čestka. Já jdu tam. Já jsem ti to tam vyčorkoval. Tam byl luk. Ty máš ale lepší, ty ho máš enchantovaný. Co něco? No co? Já jsem tam v těch stánkách. Takových. To je vedle Vidíte, toho to je sebe? úplný bůh, kámo. Co? Tady jsme to probíhali. Tady je miska s sídlem. Tady někdo je. Ne. Help me, on má flames, help me. Jsem tu, hej. Pomoc! Tantovi! Madam, ten je taky tu. Hej, koukni se, kolik je tu věcí. Orel. Čus uchyle. Pojď lift game. Tak na co půjdem? Na trojka. Počkej potom. Já jdu na trojku. Aha. Počkej, na co? Jedničku? No, jedničku nahoře. Tady nic nahoře není, tady je jen jednička. Já jsem tam na tom serveru. Víš to? Já jdu na tu jedničku. Ale nahoře je jednička. Jsou tam 2 lidi. Já tady nic nemám, žádný s 2 lidma. Tady jsou jen 4. To se vyšlo, jo? Tak. A jdu leave. Jak si to udělat? Tam je taková... buzeran. Já mu to řeknu slušně. Kámo. Budeš kurva nadávat do videa. Ne, on už tam není. Konečně, Ne, ne. ale tak na to, že nám dělá. Ty vole, on si přijde jako machírek a řekne. Buzerante. No. Je to normální. Aha, tak vy jste tady. Tak já tam jdu. Ty hraješ? Ještě ne. Aha, tak já taky ne. Já tě vidím, mluvky si zoké. Čekej, jo, ty seš tam a ten, co se krčí a skátne. Jo, ty seš kousek ode mě. Připrav se. Máme 7 minut, aby teda... Máme 7 minut, aby jsme tady to dotočili. Ne, já vím, co děláš, uchyl. No, Mameč, mě někdo čorknul. já utíkám. Já taky. Tady tu mapu vůbec neznám. Ty jsi tu nechal cestu. Já tě vidím. Počkej. Si tady hledám čestku. Ani meč nemám. Mají. Ty máš zlatou čepici. Cesta. O, diamantový meč.
Ty vole, já nemám ani jeden. A dřevěnej nechci. Tak je na nic. Chceš bodky? Ne. Kde jsi šel? Ale další cesta. Ale nic tam ne. Cesty. Pomoc! Fulvia, cože? To jsem... Ne! Jsem tuhej. A... Ty jsi sípnul? A... Končíme video. Tak. Čus, vidí!